Jdu si takhle jednou cestou, když najednou vidím, jak běží dva nudisti. Kam to běžíte? Dobrý den. Kam to běžíte? Na Nahoru Bíli. A kde to je? Tam. A můžu s váma? Vlastně, ale musíš se slíknout. Tak jo. Jasně. A proč točíte? Co tady vlastně děláte? Ne, já dám dokument, to. Tak jdeme, hoší. Jdeme. Hej, to je ale zábav. Za svobodu. Mario. Ahoj. Už jsme tady. Tak. A to je všechno, jo? Jo. Ticho, nespí. Jo. No,